Pokud chcete získat slevu při návštěvě Veselského koupaliště v kině, v Domě kultury, v Městském muzeu nebo ve Hvězdárně, neváhejte a přidejte se k projektu rodinných pasů. Před 3 lety přišel s tímto nápadem Jihomoravský kraj a brzy se přidalo i město Veselí nad Moravou. Město Veselí nad Moravou před těmi třemi roky deklarovalo svůj úmysl podporovat vhodným způsobem mladé rodiny s dětmi, a to mimo jiné ve formě slev na vybrané akce, které pořádají městské organizace. Je pravda, že v těch uplynulých 3 letech pak došlo k jakémusi útlumu této podpory, a proto na posledním zasedání rady bylo rozhodnuto o obnovení tohoto úmyslu. Sleva na koupališti bude pro držitele pasů až 50%. V případě městského kulturního střediska se bude poskytovat na vybrané akce, které budou na plakátech označeny logem rodinných pasů. Rodinné pasy může získat každý občan Veselí nad Moravou, stejně tedy jako jakýkoliv jiný občan Jihomoravského kraje, a to buď tedy vyplněním formuláře na internetových stránkách www.rodinnepasy.cz, anebo si může vyzvednout formulář s žádostí o vydání rodinného pasu na podatelně městského úřadu. Veselí chce podporovat také seniory, proto připravuje vstup do projektu Senior pasů, který vznikl v loňském roce. Městská rada na konci roku vyhodnotí ohlas poskytovaných slev a podle něho rozhodne o cenách na příští rok.